Woody Woodpecker Escape from Buzzard's Park je hra, ke které jsem se vždy rád vrátil, když jsem byl menší. Teď je ale na čase sundat si nostalgické brýle a podívat se na tuto hru z objektivního hlediska. Woody Woodpecker Escape from Buzzard's Park je nejen hra s velice dlouhým jménem, ale také 3D plošinovka vyvinutá studiem Echo Software, vydána v roce 2001 na PC a PlayStation 2. Po jejím spuštění nás uvítá několik log, po nichž se v celé své kráse ukáže hlavní menu. To samotné moc možností nenabízí, v nastavení se dočkáme pouze zvuku a vibrací případného ovladače. Nastavení grafiky se totiž nachází v odděleném programu. Hra bez větších problémů funguje na Windows 10 a v rozšíření 1080p, ovšem ve 4K už se spustit bohužel odmítá. Příběh rozhodně nepatří mezi ty nejzajímavější a nejkomplexnější. Woodyho synovce Knotheada a Nether Splinter unese zlotřilý Buzzard ve chvíli, kdy si hráli s jejich oblíbenou hrou. Ne, nehráli jejich oblíbenou hru, hráli si s jejich oblíbenou hrou. S konzolí a s cartridge zvlášť. Nevím, jestli je to takhle větší zábava, ale až si dělají co chtějí, nemůže jim nařídit, jak mají žít svůj vlastní život, že? A proto, aby je Buzz vydal, chce po Woodym $1 milion, s čímž Woody pochopitelně nesouhlasí. A tak se rozhodne, že je sám zachrání. Naštěstí pro něj byl Buzz hodný a řekl mu naprosto přesně, kde je najde. V jeho zábavním parku, kam Woody ho bez jakýchkoliv problémů pustí. Já nevím, ale když se někoho snažím někde před někým držet, tak bych toho dotyčného do toho prostoru asi nepustil, ale fajn. Možná má nějaký plán, o kterém my absolutně nemáme tušení. Hra je rozdělena celkem do 3 světů, každý z nich reprezentující jednu oblast Buzzova parku. Vesmír, Pirátská zátoka a Strašidelný dům. V každém z nich se nachází několik levelů, které musíte plnit postupně. Strašidelný dům je určitě můj nejoblíbenější, atmosféra je v něm v rámci dětských her naprosto skvělá a nabízí také největší výzvu. Ovládání je naprosto skvělé, což je pro tuto hru velice důležité. Vždy víte, že vaše smrt je pouze vaše chyba, tedy až na tuhle situaci, kdy jsem propadl skrz plošinu. Nikdy nemáte problém trefit se na plošinu, což vám ještě ulehčuje bílý kruh značící, kde přesně se nacházíte. To je naprosto výborný nápad, který by se občas hodil i u jiných plošinovek. Ovšem by se možná hodilo o něco více možností pohybu. Tady máte pouze základní skok, kolování po dřevěných stěnách, útok a útok ve vzduchu, který mi přijde mnohem jednodušší na použití než standardní pozemní útok, který ale zase můžete nabít a rozklovat nepřátele obzvlášť brutálním způsobem. NANI?! Během hry se dá také sebrat speciální útok omezený počtem, který naprosto zničí všechny nepřátele v blízkém okolí, ať už jsou jakkoliv silní. Ale to je vše. V této hře máte teoreticky omezený počet životů. Ptáte se, proč teoreticky? No, řekněme, že možnostmi, jak získat další, hra příliš nešetří. Po prvním levelu jsem z původních 8 šel do levelu druhého s 28 životy. A ty stále nabývaly a na konci hry jsem měl krásný počet 108 životů. Po levelech je rozprostřeno několik druhů předmětů na sbírání, jsou tu samotné náhradní životy, již dříve zmíněný speciální útok, dolary, které můžete utratit v herním automatu a dvojitá V, kterých je suverénně nejvíce. Každých 25 vám přidá 1 bod zdraví a pokud ho máte plné, tak dostanete další život. Stejně jako v hracím automatu, kde máte šanci získat nejvíce životů z celé hry. Na rozdíl od reálných hracích automatů je tenhle nastavený silně ve váš prospěch. Za celý průchod hrou jsem prohrál jenom 2krát a to ještě hned za sebou. Několikrát jsem taky nevyhrál ani neprohrál, ale po většinu času naskakovalo počítat do náhradních životů nahoru a nahoru a nahoru a na... Další dolary na utracení máte taky šanci získat, pokud v levelu zabijete všechny nepřátele a pozbíráte všechna dvojitá V. Nepřátelé nejsou příliš rozmanití, jsou tady ptáci, ptáci ve skafandru, piráčtí ptáci, zombie ptáci a ptáci duchové. A tím to tak nějak končí. Na konci každé sekce vás čeká boss fight, ty jsou ale velmi slabé. Ve vesmírné části bojujete s Buzzem ve vesmírné lodi, stačí ho jenom párkrát vylákat a klovnout. V pirátské sekci má souboj už 2 fáze. Ta první je
identická té ve vesmíru, akorát místo vesmírné lodi jezdí na dělové kouli. Poté se ovšem schová za zeď tvořenou smrtícími lasery. Vaším úkolem je po něm házet bomby vyplivované 4 kanóny. Správně byste měli sebrat tu správnou bombu, která je na konci cyklu obřích koulí z osny, které postupně padají k zemi, ale je to úplně jedno, protože když stojíte hned u kanónu a seberete bombu hned, nezasáhne vás nic, tak jako tak. A pak je tady finální boss fight. První 2 fáze jsou zase úplně stejné jako v předchozím světě. Tentokrát už si autoři ani nedali tu práci nahradit dělovou kouli něčím jiným. Finální boss fight ale přesto přidává ještě jednu novou fázi, ve které se vás teleportuje po bodech na okraji arény. Největším problémem této fáze je kamera, která místo toho, aby se hýbala s Woodym, tak stojí na místě a přibližuje se pomocí zoomu, což výrazným způsobem snižuje váš přehled o tom, kde se zrovna boss nachází. Jakmile tohle zvládnete, můžete se radovat z úspěšného dokončení. Autorům asi připadalo, že toho stále není dost, tak si fázi s dělovou koulí zopakujete ještě jednou. Ale potom už je vás opravdu poražen a vy se můžete odměnit sledováním titulků, které stejně přeskočíte. Ani poté ale nemusí vaše hraní končit. Knothead a Splinter stále chtějí zpět svého kandidáta na hru roku 2001 a vydávají se po stopách zlodějů, kteří se rozhodli z nějakého důvodu utéct před vámi opět do jednotlivých částí parku. Levely, které procházíte, jsou modifikované verze těch Woodyho, jsou těžší a využívají schopnosti obou sourozenců. Knothead dokáže svůj skok prodloužit a Splinter může dosáhnout vyšší výšky pomocí toho nejhoršího double jumpu, který jsem kdy viděl. Na rozdíl od ostatních normálních her, kde druhý skok přirozeně pokračuje v trajektorii a rychlosti toho prvního, se Splinter ve vzduchu zastaví a velmi zvláštním způsobem vystřelí výš. Jenom díky tomu jsem několikrát spadl vstříc instantní smrti, protože se velice špatně odhaduje, kam přistanete. Sourozenci také přinášejí zcela nový typ levelu, který nahrazuje boss fighty a musíte ho tedy projít na konci každé sekce. Pod označením Race se ovšem neskrývá žádný závod, ale projížďka na hoverboardu. Dvojitá vej jsou nahrazena vlajkami, což nemění naprosto vůbec nic. Po každé vaší smrti se před vámi objeví nový život, takže ani tady se nemusíte bát brzkého konce hry, jelikož v těchto levelech budete umírat nejvíce, obzvlášť pokud jste tak dobří hráči jako já. To ovšem neplatí o úplně posledním levelu za Splinter. Životy se tady totiž neobnovují a navíc jsou checkpointy velmi daleko od sebe. Tohle je jediný level, kde jsem se opravdu bál, že o všechny životy přijdu. Překážky jsou v něm nejtěžší v celé hře a navíc vás po celém levelu provází duch, který neustále vrhá naváděné koule, kterým není úplně jednoduché uhnout, obzvlášť pokud se musíte neustále vyhýbat všemu ostatnímu. Potom, co překonáte i tohle a získáte jak samotnou konzoli, tak cartridge, máte možnost si zahrát samotnou hru, pro kterou jste se tak nadřeli. Jedná se o primitivní 2D plošinovku, ve které se snažíte s Woodym vyšplhat na vrchol levelu, zatímco se vás snaží baze zastavit. V každé části trochu jiným způsobem. Jakmile se dostanete až nahoru, začínáte zase znova, ale všechno se zrychlí. Nemám ponětí, zda se dá dosáhnout absolutního konce, jelikož by tahle část nebavila natolik, abych cítil potřebu to zjistit. A to je Woody Woodpecker Escape from Buzz Buzzard Park. Není to ta nejlepší hra, která byla vytvořena, gameplay je velmi primitivní a nějak originální. Jednotlivé levely by si zasloužily o něco méně linearity, žádných skrytých cest a schovaných tajemství se nedočkáme. Na druhou stranu graficky vypadá i po všech těch letech celkem solidně a soundtrack si pamatuju do dnešního dne. Ovládání je jinak velmi dobré, pokud teda nepočítáte Splinter. Celkově jí udělili 7 klokanů z 10 a pokud máte rádi starší 3D plošinovky, určitě stojí za to ji alespoň zkusit. Přeji příjemný zbytek rána, odpoledne, večera nebo noci a uvidíme se zase příště. Děkuji, že jste zvládli to video dokoukat až do konce, když věřím tomu, že někteří z vás to určitě trošku přeskákali, nebojte se, já to dělám u některých videí taky. A berte to jako takový můj návrat zpět na YouTube, protože už jsem dlouho nic nedal, jelikož většinu času trávíme na Twitchi. Každopádně zase jsem chytil takovou inspiraci, zase jsem chtěl udělat nějaké tak trošku jiné video s trošku větší
produkční kvalitou, i když samozřejmě není nějak významně obrovská. Nicméně myslím, že je dostatečně originální na české YouTube scéně, aby vás to možná zaujalo. Možná vás to nezaujalo, každopádně to je jedno, stejně mám velice mnohokrát. Navíc dnes je už další výročí mé na YouTube, nevím už přesně které, ale už je to mnoho let. Mám také ponětí, že to je 7 let, což je naprosto šílené. Děkuji za velice mnohokrát, že jste tady se mnou celou dobu a my se uvidíme u dalšího videa.